Strana 19, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do tabulky doplňte počty kostek v daném směru. Uhum. Prohlížím si stavbu v úloze A a stavbu v úloze B a já vidím, co vidím, že jsou úplně stejné a liší se ty úlohy pouze ve směru, ze kterého se na stavbu dívám. Takže tady se dívám z boku a zprava, a tady se dívám na tu samou stavbu ze zhora, z vrchu. A tady počítám kostky v řadách a tady ve sloupcích. Tak se na to podíváme, na tu tabulku. A pozor, je tady pouze nadepsáno Ačko, takže to je tady ta řada. Bčko by byla tady, C takhle. Tak už se v tom orientujeme. Takže v řadě A je jenom jedna kostka. Tady je také jedna. A tady jeden, dva a tady vidím tři. Tak, jdu opatro níž, o vrstvu níž. Takže tady pod áčkem je jedna, tady je jedna a tady ta kostka na něčem musí stát. Takže dohromady dvě a tady jeden, za ní je ještě jedna a tam vzadu musí být taky ještě jedna. Tři. Vy, to, vy co to máte postavený, tak se určitě přesvědčíte o tom, že tyhle ty kostky nelítají ve vzduchu. No, a jsme úplně dole, v přízemí. 1, 2, 3, 1, 2, 3, a tady také 3. Tak, stejná stavba, ale podíváme se na ní z vrchu, ze zhora. Počítáme sloupce. A já bych to zkusil tady o to. Tady prostě vidím 1, 2, 3 ve sloupci. Vy, co to máte postavené, tak jste na tom líp. Tady budou také 3, je to stejně. Vysoké a tady také. No a stejně vysoké jako ten sloupec A je i ten ty dva před ním. Tak a tady. Jeden a pod ním ještě jeden, takže dva a tady to je po jedné. Jeden, dva, tři. Tak, podíváme se na řešení. Mhm. Máme to správně. A vy co to máte postavené? Tak vlastně můžete tady tu tuhle tu úlohu rozšířit ještě o to, že se na to podíváte ze předu a zaznamenáte si to do takové tabulky, a nebo že se na to ještě podíváte nejenom zleva, nebo nejenom zprava, ale i zleva, pardon. No a můžete, se, můžete mít čtyři tabulky a každá tabulka bude vlastně jeden pohled na tu samou stavbu. To by mohlo být zajímavé.